Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a tohleto video bude rozbalování Pokémonů, kartiček. A já jsem tady s bratrancem, čus. A budeme rozbalovat tady ty balíčky. Koupili jsme si každý 4 Vietnamců, takže snad padne něco dobrýho z těch karet. A ještě jedna zajímavost pro ty. Tady, když si můžete si všimnout, že tadyhle je napsáno 10 karet, ale většinou tomu tak není, takže... Většinou chytám i tak 8, takže asi tak. Tak jo, jdeme rozbalovat. Tak rozbalím třeba první tady ten. Tak, dobrý, už to mám. Tak, první tady máme tohodle, vůbec nebudu to číst, protože bych to určitě přečíst špatně. Takže můžete si to přečíst sami, jak to vidíte. Jo, tady toho nemám. Ne, to mám taky. No, všechny mám. Podívej. Tou kartičku si oddělíme nakonec. Lapras, Starmie, Staryu, Arcanine. Ty máš úplně ten samý balíček, jako jsem měl já. Přesně tak. Koukni, jo. Úplně ten samý. Prostě. Můžete to vidět, prostě Vietnamci made in fucking shit. Tak, jdu znova rozbalovat já teda. Tak. Zase úplně to samý můžete vidět. Zase. Vidíte, zase to úplně ten samý není. Skoro, ale už jsem si to myslel. Výborně. Tak, to je konec. Dobrý, asi 2 z toho nemám, ale jinak pohoda. Teď mistr. Jsem si to teda dával načíst. Načnout teda balíčky. A je tady. Paskulin, Manilite, Manilish, Pikachu, Vertic, Pikachu! Kapču, Joycent, no to nic moc, zase nic Pikachu! moc. Jo, výborně, našli jsme Pikachu, takže to je super. Tak, jaký penis? Kriketok, co to je? Kriketot? Mám plamínka! Jo, ten balíček celkem dobrý jako. Tady z toho jich nemám moc teda. Tak, máme tu další balíček. Čigleta. Oh, konečně, Persia. Jo, taky mám. Pídu. Výborně. Tady ty 2 balíčky jsme si nechali jako nakonec, protože si myslíme, že v nich bude něco dobrýho, tak aspoň jedna kartička, aby tam byla nějaká dobrá. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, máme teda poslední balíček. Tak. To taky mám. Výborně. To je vůbec zase ten samý balíček, ne možná. Ok. Tak a máme tu úplně poslední balíček ze všech balíčků, co tu máme. Oh. Holy fucking shit. Embor. Oh. OK. Ještě nemám. Ne. OK, já si myslím, že jsem schytal zatím nejlepší balíček úplně ze všech. S tím musím souhlasit. Tak lidi, tohle to už je z dnešního videa úplně všechno, můžete si všimnout, že z 5 balíčků je takováhle kupa, což je docela dost, si myslím. Já už ji nemám, poněvadž jsem ji spálil. A jestli vám toto video líbilo, dejte like a doufám, že se vám tady ta honba za Pokémona líbila. My jsme jich našli hodně, mám jich asi 40 Pokémonů jsme našli, prostě pohoda. Někdo chytá na mobilu, někdo chytá prostě v balíčkách. Tam to máte větší jistotu, že prostě najdete nějaký Pokémon. Chcete něco říct? Byla to honba jako svině, ale ani jsme nehli nohou z domu. Tak lidi, tohle to už je z ničeho úplně všechno, my se sama loučíme, mějte se krásně a čus, zdarec.